Yes Man. Já jsem nasadil Míši na lítko gumičky, ano. Gumičku zdvojenou, teď natáhnu a Romane, ty mi řekni, jestli je to dobře nebo špatně. Odpověď jakože, jo? Otázka. No. Odpověděla správně nebo špatně? Aha, pokud odpovíš špatně, dáme ránu. Posloucháte Ranní Kiss a vlastně jsem rád za to, že se můžu vymluvit na naší posluchačku, která přišla s tímhle nápadem, když tady slyšela, jak foukáme do harmoniky, že by bylo ideální použít gumičku, která se dá někam na lidské tělo, natáhne, pustí a no a potom to přijde. Zatím nevím, jak to dopadne, ale momentálně se cítím skvěle, protože já tady sedím jak doma na gauči. No, vy máš na stole, viď? No, akorát tu nohu má tak, že když jí to zabolí a ona vykopne, tak to bude bolet i mě. Navíc ty budeš mít tu harmoniku v puse a budeš odpovídat na otázky. Jelikož nebudeš moci mluvit, tak použiješ naší kouzelnou krabičku. Ano. Pokud mačkneš na jedničku, tak se ozve odpověď. Můžu to vyzkoušet? Jasně. Yes! Pokud mačkneš na čtyřku... No! No! Mě rozesměje samotná odpověď. Tome, seš připraven, jo? Všechno nahráváme. Uvidíte potom video na sociálních sítích. Zkoušíme to ještě jednou, dej si prosím harmoniku do úst. No, funguje to, je to dobrý. Jdeme na to. Jo. Musíš odpovídat okamžitě. Mm-hmm. Je Madonna americká zpěvačka? Yes. Patří rajčata mezi ovocné plody? No. Jdeme dál. Může žirafa plavat? Musíš mačko. Yes. Dobře ty. Patří Kanárské ostrovy k Evropské unii? No. Španělsko. Byla skupina Queen založena v 70. letech. No. Ano. Je Rio de Janeiro hlavním městem Brazílie? Yes. Ne. Má každá buňka lidského těla stejný genetický materiál? Yes. Ne. Je Bob Marley známý jamajský reggae zpěvák? Yes. Dobře ty, má člověk víc než 600 svalů? 600 svalů. No. Ano. A poslední je album Thriller nejprodávanějším albem všech dob? Yes. Dobře ty. Nemá červenou nohu z toho, prosím tě. Jediný, co je škoda, že není slyšet to plesknutí tou gumičkou, člověče. Já nepotřebuji mikrofon, já to dám teď na příští akci. OK, mikrofon jsme domluvený. Finální otázky, yes. Ano nebo ne? Gumička natažená, Tome? Yes. Má Čína největší rozlohu ze všech zemí světa? Yes. Do stejného místa. Může delfín spát s jedním okem otevřeným? Yes. Má pravdu. Je hudebník Stevie Wonder slepý už od dětství? No. Ano. Ananas je ovoce a zelenina zároveň? Yes. Ty seš. Ano. Dobře ty. Je lidské tělo složeno z více než 200 kostí? Yes. Povedl se ti dneska Yes Man? Yes. Ty to ještě neodpověděla. Yes. Yes. Dobrý, dobrý, dobrý. Ty jsi ďábel, ty jdeš do všeho. Co noha? No, praskla gumička. Tomáši, ty jsi o mě rozbil gumičku. Neštěstí, budou děti. Byl John Lennon členem skupiny The Rolling Stones? No. Ano. Je skupina YouTube původem z Irska? Yes. To je dobrá. Byl Ludwig van Beethoven hluchý ve svém pozdějším životě? No. Ano. Je lidský jazyk nejcitlivější částí těla? Jsem přeskočil. Yes. Byla skladba Bohemian Rhapsody od skupiny Queen nahrána na jedno natáčení? Yes. Ne. Může kůň vidět barvy? Yes. Ano, byl Freddie Mercury původem z Anglie? Yes.
Je lidský nos jediným smyslovým orgánem, který nikdy nespí? Yes. Mám pravdu. Je Sting bývalým členem skupiny The Police? Yes. Je skladba Hey Jude od skupiny The Beatles nejdelší jejich single? No. Vždycky počkej chvilku, ať je to slyšet, Tome. Má had schopnost slyšet zvuky? Yes. Je mučení tohle. Tak jo, tak dáme poslední. Je mozek nejtěžší orgán lidského těla? No. Správně. Je, mi to vylítlo, sorry. Be happy. Kiss. Radio Kiss.